Eli, to se. Díky. Pravo. A navíc proti sluníčku. Dobré, já. Dobře to valím. Je mi velkou ctí a potěšením přivítat vás všechny na setkání rodáků a oslav 700. výročí založení naší obce. Někteří z vás přijeli ze vzdálených míst naší republiky, z Rakouska či Německa. I když občas přijíždíte na návštěvu do naší obce, tentokrát se tu scházíte nejen ve větším počtu, ale zároveň i příležitosti velkého svátku vašeho rodiště. Geehrte Landsleute, Bürger und Freunde der Gemeinde Hibralec-Ebersdorf. Es ist für mich eine besondere Ehre, Sie heute beim Treffen der aus Ebersdorf gebürtigen Bürger anlässlich der 700-jährigen Gründungsfeier unserer Gemeinde willkommen zu heißen. Einige von Ihnen sind von weit her gekommen, aus Österreich, aus der Bundesrepublik Deutschland. Obwohl Sie von Zeit zu Zeit in unsere Gebäude zu Besuch kommen, treffen Sie sich heute in einer größeren Saal, anlässlich der großen Gründungsfeier Ihrer Heimatgemeinde. 700 let je dlouhá doba
ve které její obyvatelé prožili milé i smutné události. V hrubých rysech je historie obce uvedena v almanachu, který každý může mít nebo dostali. Dnes jste se všichni sešli, abyste se setkali se svými přáteli, zavzpomínali na uplynulá léta. Zastupitelstvo obce Hybrálec a občané se snažili připravit pro vás nejen kulturní program, ale také naší rodnou vesnici. Vážíme si všech hodnot, které nám tu naši předci zanechali a snažíme se v té dobré tradici pokračovat. Sami posoudíte, jestli se nám to daří nebo ne. Während der 700 Jahre ihres Bestehens hat unsere Gemeinde fröhliche und traurige Ereignisse erlebt. In groben Zügen wird die Geschichte unserer Gemeinde im Almanach dargestellt, der von der Gemeinde Ebersdorf zu diesem Jubiläum herausgegeben wurde. Wir sind zusammengekommen, um Freunde zu treffen und uns die vergangenen Jahre ins Gedächtnis zu rufen. Die Gemeindeverwaltung und die Bürger wollten nicht nur ein Kulturprogramm aufstellen, sondern auch unser Heimatdorf vorzustellen. Wir schätzen die Werte, die von unseren Vorfahren geschaffen wurden und wollen diese guten Traditionen fortsetzen. Sie können selbst beurteilen, inwieweit es uns gelungen ist und was sich in der Gemeinde verändert hat. V průběhu mše bude vysvěcen prapor, který obecní zastupitelstvo nechalo zhotovit pro tuto nádhernou příležitost. Na praporu je vyšitý znak obce se symboly, které charakterizují obec. Symboly vám budou vysvětleny. Při vlastním aktu bude tento prapor požehnán. Im Laufe des Gottesdienstes wird die Fahne geweiht, die für diese Feier im Auftrag der Gemeindeverwaltung gefertigt wurde. Es ist eine gestickte Fahne mit Wappen und Symbolen, welche die Gemeinde Ebersdorf charakterisieren und die bei der Fahnenweihe erläutert werden. Pevně věřím, že dnešní den se vydaří, počasí nám přeje, že na něj budete rádi vzpomínat a naše obec už se nyní těší na další setkání s vámi. Ich bin fest davon überzeugt, dass die heutige Feier gut gelingt und uns allen in Erinnerung bleibt. Unsere Gemeinde freut sich schon jetzt auf ein weiteres Wiedersehen mit Ihnen. Když si vezmeme první stránky písma svatého, tak tam najdeme zprávu o tom, že Bůh stvořil svět, že Bůh stvořil člověka, že svět stvořil jako zahradu a člověka postavil do té zahrady, aby ji obdělával, aby ji zveleboval. Je to obrazné vyjádření, symbolické. Co to znamená zahrada? Zahrada je ohražený, chráněný prostor. Svět je místem, které nejenom zešlo z Boží ruky, ale Bůh ho chrání. Bůh miluje dílo svých rukou, svět i člověka a chrání ho. A člověk má úkol tento Boží dar rozmnožovat, tento Boží dar rozvíjet, tak, aby to sloužilo ku prospěchu člověku a ke slávě Boží. Požehnání praporu Holé.
účelem porozumění mezi národy. Děkuji za vaši pozornost. Im Namen aller meiner Eversdorfer Landsleute und Nachkommen ein kleines Geschenk überreichen. Wie ich gesehen habe, ist eine kleine Abordnung von Bergheuern, Anwesenden. Ich habe mir erlaubt, den Bergmeister und möchte ihn jetzt als Andenken an diesen historischen Tag an Bürgermeister übergeben. Chtěl bych předat taky malý dárek panu starostovi. Všiml jsem si, že je tady malá delegace havířků. A takže jsem vyřezal perkmistra a toho předávám panu starostovi Pokornému. A počkej na vodu, až půjde. Jdete pozdě. Já to ještě nestříkali.